vítám vás u dalšího pokecu s Barčou a tentokrát mám Benkyho a Blua. Ahoj kluci. Nazdar, hej. Kluci, mám na vás první otázku, a to z čeho máte největší strach? Tak já mám asi největší strach z výšky, ale akože fakt vysoké výšky. A já mám největší strach z Benkyho tady. A proč? Někdy křičí hodně. Láky tě třeba i? Ne. Ale jako můžem začet? Kluci, řekněte mi vaše tři dobrý vlastnosti. Dobré. Tak spolahlivost, zodpovědnost a serióznost. Já to stejně. Tak to prohodíme, tak je tři špatný a začni ty. Dokonalost. A ty? Někdy tvrdohlavost, občas lenivost. A ostatné už neposudil ostatné. Máte holku? Ne. A ty? A jaký jste zažili nejhorší rande nebo nějaký trapný rande? Nějaký trapný okamžik? Nespomínám si na žádný taky trápný okamžik. Ano, taky žádný trápný okamžik. Jaký sám líbí holky? Tak pekné oči, pekný úsměv, rozumné vystupování. A ty? Blondýny, brunety. Všechny. Podle, jestli je hodná nebo tak. Máte radši prsa nebo zadek? Zadek. Zadek. A nějakou knihu jste nějak naposled přečetli? Knihu? To bylo Trestné právo. Malý princ. Tak to bylo všechno a vidíme zase příště. Ahoj.